Takže musím si to zminiaturit, jak se to dělá, no. A mám ho tady na ploše. Takže ti ho hned pošlu. Takže počkej. Jak to mám? Takhle. Takže počkej, už ti ho přetahuju. No dobrý. Ale za chvíli ho tam budeš mít a řekneš mi, jestli se ti líbí, jo? Uh-huh. Nevadí, že to natáčím? Nevadí. A jak dlouhý to ještě bude? Co? Ten rozhovor. No tak ještě chvíli, bo mi to připadá hodně dobré. No, ještě, víš, já ti řek... Uh-huh. No já ti řek... Co to bylo? Že mi to přišlo. Jo, tak to jsem rád. No tak se na to podívej, a tím mezi tím řeknu takový příběh, jo? Uh-huh. Víš, co se mi stalo? Co? Mi YouTube mi zakázal natáčet videa dalších než 15 minut. A víš proč? Víš. No, já si trošku připadám trapně, ale já jsem ještě vůbec nevěděl o těch autorských právech, jak prostě to funguje a tak. A já jsem prostě celý Automatic Titanic dal, celý Titanic jsem dal na YouTube. V tom případě samozřejmě jsem porušil autorská práva od toho, co vydal Titanic. A YouTube mi to musel smazat a řekl mi prostě ať to. Že? Takže mám samé nevýhody. Nemůžu natáčet videa dalších než 15 minut, pak nemůžu to. Nemůžu si dávat miniatury do videích. No takové. Vy na to chodíte tak přesto s peněžnění, myslím, že? Tak právě no, ale že tak já teďka za nějakou dobu určitě dosáhnu toho nejlepšího vylepšení na YouTube, možná. Aha. A ty to děláš přes Photoshop, nebo nějak si to vytváříš přes jiné programy, to je jako ty, jak se tomu říká, ty? Přes Paint.net. Co? Přes Paint.net. Ten programek, je docela dobrý. Přes ní mám i pozadí a všechno. Jo, jo, víš, já jsem se díval, jak jsi tady tvořil tu hru. Počkej, já si na tebe najedu. Jak jsi tady tvořil ty hry, že u každého máš jiný obrázek a že je to takové srandovní, počkej. Já jenom na to najedu. No, takže u prvního dílu je takový pacman, terorní panáček, pak u druhého ta obluda jako už má takové trošku ty oči vykulené, jako červené, a ve třetím už je má úplně červené a dokonce i ten panáček má brýle a říká menu. No. Máš to hodně divný, jako dobrý. Divný. Ale tak to je na schvál, tak já jsem nevěděl, co tam udělat, tak já jsem prostě... Ajaj. Takže ještě raz. To bylo? Nevím, co to bylo, promiň. No, to si nevšimej, pokračujeme dál. Co jsi teda říkal? No, že prostě třeba ten první Pac-Man, to já jsem tak udělal narychlo, abych tam vůbec něco měl u toho, a potom mě napadlo, jako co to udělat, jako že bych tam akorát měnil ten penízek, jakože koliká tady to je díl, tak jsem si tam prostě dal, nějak jsem tam nastavil, prostě jsem tam dal dalších nových věcí, dal toho třeba čtvrtého dílu, jak to vypadá hnusně, tak to bylo z důvodu, protože já jsem ten obrázek našel zdeformovaný, a nevím, co jsem s ním nikdy se dělal. No a takže jsem ho upravil, takže to vypadá tak divně a potom u pátýho dílu to už jsem ho našel v pořádku. No ale to není zase tak rozhovor teďkon zatím skončí, když jak se zavoláme zase zítra a já zatím jdu, tak čau. Počkej chvilku ještě dej, já si ještě pár otázek, poslední pár, jo? Dobře. Ale máš to celkem fajné, ten čtvrtý díl. Není zas tak hrozný, jo. No dobře, tak dál. A ještě jsem si chtěl zeptat, ty tady máš odhalování fejků, že? No. No, tak to je dobrý, já jsem to taky pokoušela, jak si tady dívám, taky tady nahráváš Survivors Beta, což je super, což budu taky brzy nahrávat. Jo a
jak jsem si všiml, ty máš asi v Minecraftu i mod Herobrina, že? No, měl jsem na jednu verzi, ale teď už ho nemám. Teď už ho nemáš? No. No, bylo to dobré, já jsem vždycky chtěl mít ten mod, já jsem prostě furt se instaloval, nikdy mi to nešlo. To musí být super, ale celkem je strašidelné. Bál ses někdy? No tak jako ono spíš jde o to, že když to děláš, jako když ho nainstaluješ a prostě hraješ to poprvé nějakých těch prvních tři sety na maximum zvuky a jedno z toho je třeba survival, druhý kreativ a třetí hardcore, tak je to docela zábava. A potom ti to začne nudit, protože víš, co udělá a už se ani nelikáš, jak se ti spadne. Jo, no. Jako lekl jsem se třeba, když jsem se objevil, když se mi načítal svět najednou mi s černou obrazovkou, protože se mi to leglo, tak se mi to unleglo a tam u mě byl Herobrin a začalo mi tam řvát, tak jako docela jsem se lek, ale jakože jinak je to docela hra, jakože moc a takhle v pořádku, že? Mm-hmm. Jo a víš, když třeba hraješ nějakou hororovou hru, dejme tomu třeba Amnesii nebo Slendermana, jo? Tak když třeba ze začátku, když ji prostě chvíli hraješ, tak se strašně lejkáš. Třeba i když se třeba otevřou dveře, nebo je tam jenom papírek a ty se lekneš, že je to Slenderman, tak se prostě v začátku strašně lejkáš. A když třeba budeš hrát dále, tak pak se už ani nelekneš toho Slendermana, prostě už tam začneš být takový profesionální. No právě. Dobře, další otázka. Ještě jsem se ti chtěl zeptat, nechceš se mnou někdy něco natočit? No, tak teďka s tebou se natáčím, ale jako potom ještě, jestli chceš, tak jako jo. Tak co třeba, co bys ty chtěl? Já nevím, tak jako to se ještě uvidí, tak podle toho, když jo, v jakých podmínkách a takhle. Jo. To tvoje nejoblíbenější hra je asi Minecraft nebo nějaká jiná? No, tak v tuhle chvilku zrovna nejoblíbenější hru nemám. Nemám. No, možná jo. Ale ono spíš jde o to, že já jsem Minecraft hrál dřív taky, ale teďkom, jakože na Steamku hrál třeba Team Fortressko, co tam ještě Realmko, to jsem se tady stále Spiral Knight, nebo ještě se mi to stahuje spíš. Potom tam mám ještě, co se tam ještě stáhnul, jo, Alemsvar, potom jakože ještě tady mám jako doma normálně koupení CDčka Warcraftu, jako ne Vovka, ale normálního klasického, který mu teď příští rok má být film a čtvrtý díl toho, že mám dva nejnovější díly. No a takže Warcraft je asi teďka moje nejoblíbenější hra. Aha, a hrál jsi někdy Call of Duty nebo tak něco? No tak Call of Duty jsem jakože hrál, Contra jsem potom hrál. Battlefield? Jo, Battlefieldka, to taky. No jinak asi už nic. Jo a jinak líbí se ti ten obrázek, co jsem ti poslal? Jo, je pěkný. Tak spolu někdy zase můžeme něco natočit, jo? A já ti třeba zase brnknu, kdy můžeš? Můžeš zítra? Já nevím, ještě se uvidí, když tak se napíšeme, tak zatím čau. Tak ahoj.